Drahý kameny. Často bývají drahý kameny odrůdami nějakého minerálu. Jako jsme si třeba povídali o rubínu a safíru, že to je odrůdou obyčejného korundu kamene, který je teda nejtvrdší po diamantu. Dnes se ale podíváme na další drahokam, který je pro mě osobně fenoménem, protože jeho barva se nedá ničím nakopírovat, nahradit. Je to úžasná, zelená, trávově zelená barva. A dnes se podíváme a budeme si povídat o smaragdu. No, smaragd, že jo, všichni by řekl, takhle vypadá zeleně, nádherně. Ale podívejte se na tenhle kamínek, který jsem našel taky letos v písku. Tohle to je beryl. Takovej nic moc, žluto-zelenkavý krystal. A podíváme se samozřejmě zase na fotografii, který jsem nalezl v lomu u obrázku, v písku u nás v Čechách, kde se před zhruba 100 lety těžil živec. No a jak se těžil živec, tak se objevil beryly, které tam byly až 20-30 čísel veliký, a občas takovým cukrovým živci se ukázal akvamarin, heliodor, drahokamové odrůdy berylu. To bylo v Čechách před 100 lety. Dneska tam nenajdete už ani prd, co se týče akvamarinu, už se dlouho žádný nenašel. A teď se podíváme na smaragdy. Smaragd je totiž úplně stejný beryl, akorát, že má v sobě příměsi, myslím, že to je chrom nebo něco takového, a ten zbarvuje taky vanát, taky něco jiného, prostě věci furt hledají a zkoumají, co dělá tu krásnou zelenou barvu smaragdu. Můžu říct, že z historického hlediska byl smaragd hodně vzácný. Mnohem vzácnější než ty rubíny a safíry, protože ho bylo strašně málo. Jsou slavný samozřejmě doly Kleopatry, královny Kleopatry egyptský. A v Egyptu, ve starém Egyptu, to byl doslova mystický kámen. Ty naleziště, ty doly upadly v zapomnění. Zbylo pár kamenů, drahých kamenů, broušených kamenů, který si ty králové takhle mezi sebou měnili, bojovali pro ně, za ně a snažili se je získat. A celý středověk byl hodně chudý na smaragdy. V Indii byl smaragd považovaný za jeden z nejzácnějších vůbec drahých kamenů, protože ho bylo málo. Ty zelené odrůdy berylu bylo jako šafránu. V Evropě se ale nalézaly taky smaragdy, a sice v Habachtálu, v Rakousku, Salzburku, na ty se za chviličku podíváme do vitrinky. Ale další naleziště, které doslova posadili celý svět na zadek, byly naleziště, když se objevila Amerika, tak se nalezili v Kolumbii, samozřejmě ty Indiáni je už měli, takže ty dobyvatelé valili v oči jako bulvy, když viděli tak úžasný smaragdy, který se dodnes těší v oblasti Muzo v Kolumbii, a taky se na ně podíváme. Já jsem ale tady připravil pár novějších nalezišť, které jsou spíš taky mineralogický než rusitelný. Podívejte se, no není to nádhera? Tohle jsem sehnal letos na Mnichovské mineralogické burze. Je to krystal smaragdu, který zrůstá s druhým a nachází se z Číny, je to vzoreček. A stál mě 40 eur, což je 1000 korun, ale za takhle krásný smaragd, který sice není průhledný ani brusitelný, ale z toho šutráckého hlediska je to opravdu lahůdka. V Číně se nalézá teď mnoho drahých kamenů a mnoho minerálů. A podívejte se, jaký krásný smaragd se mě povedlo sehnat z Číny. Dalším velice významným nalezištěm smaragdů jsou naleziště Uralu, a tohle jsou ruský smaragdíky. A ty už jsou trošku víc doprůhledná a ty už se dají trošičku i brousit. A tady jsem si připravil jeden takový ukázku broušených smaragdů z Kolumbie. No a to už je jiná klasa, samozřejmě i cenově. Smaragdíky se nalezají i v Americe, severní, i v Brazílii. Postupně se objevují nový a nový naleziště, v Africe jsou naleziště smaragdů a i na Madagaskaru se objevily krásné smaragdy. Ale podíváme se do vitrinky,
podíváme se na to nejkrásnější a nejcennější, co mám. A to jsou smaragdy samozřejmě z Kolumbie. Můj první smaragd, který jsem si pořídil z Kolumbie, je tenhle ten vzoreček. Je to docela veliký krystal. A před lety, když jsem byl v Americe a v tom Tucsonu, tak jsem ho koupil za $300. Z 500 jsem to usmluvoval. A v tomhletom patru mám samozřejmě jiný odrůdy, než jenom smaragdy. Ten beryl dělá odrůdu aquamarín, jo, to jsou aquamarinky takový průhledný, tohle to je heliodor, dorůžová, to jsou morganity, takže mám to rozdělený podle toho, jaký jsou to odrůdy, jakého kamene. Takže tady všechno je beryl. Ale my se podíváme na smaragdy. V Evropě se nalézají samozřejmě smaragdy i v Rile, v Bulharsku, ale podívejte se, jakou to má vyblitou barvu, to není kámen, který by se dal dávat brousit a dávat do šperku. Mluvili jsme o tom habachtálu. Takže tady, když se podíváme, máme krystalek smaragdu z habachtálu. A můžeme se podívat i na jeho fotografii, která je mnohem kvalitnější než ten záznam z kamery. A mám tady dva vzorky. Tady je druhý krystalek z habachtálu z Rakouska. Je to spíš jenom taková mineralogická lahůdka, ale tady mám i pár kamínků, které jsou vybroušeny z toho habachtálu. Sotva jsou viditelný a brousí se dost blbě. Další kapitolou kolem smaragdu, který samozřejmě u nás jsou dostupný, jsou smaragdy z Uralu z Mališeva. A ty se nalézají na takovýchhle vzorcích. Můžeme se podívat na jeden krásný vzorek, ten jsem koupil kdysi na Tyšnovské burze za 1600 korun, což si myslím, že je super kauf. Dneska by ten kámen stál možná pětkrát tolik. Jo? Ty kameny, ceny rostou, je to věda, kterou málo kdo chápe. A myslím, že nikdo si netroufne udělat nějakou knížku nebo soubor podobný ceníku, protože ty ceny někde vyrostou, někde klesnou, ale všeobecně za to kameny rostou, protože je mý. A krásný smaragdy, který jsem získal, nejsou sice veliký, ale můžeme se podívat třeba na tenhle ten vzoreček, který jsem koupil kdysi za 300 marek a dávali jsme ho dokonce nejenom do knížky, ale i na kalendář. Je to nádherný kámen a je hodně fotogenický, takže se krásně fotografuje. Tohleto je další vzoreček smaragdíku. Když se na ně podíváme, tak tady je krystal. A ty kolumbijský smaragdy z oblasti Muza mají dost často pirit. Tohleto zlatý je pirit a samozřejmě jsem si dal vedle jeden fazetovaný kamínek. Vidíte, že ty šutříky nejsou veliký, kromě jednoho, který se mě povedlo koupit letos na kde jinde než v Mnichovské mineralogické burze. A koupil jsem si ho, protože je to úžasný kámen. A jako legrácku jsem dal do něj, takhle vidíte, hejbe se to tam, je to fazetovaný, 1,5 karátový skoro, myslím, že 1,40 a něco má, smaragdík. A tohle to už je špičkový kus, kde vidíme v dutince, jak rostou krystaly smaragdu a tohle už stojí pak trošku víc. Ty kameny jsou nádherný v tom, že dochází opět ke kontrastu. Nachází se smaragdy v Kolumbii většinou v takových těch žílách, v černém šutru, anebo vysloveně jenom v černém šutru. A ty žíly, to jsou kalcitové žíly, to je bílý materiál, který je krystalovaný a mezi tím máme takovýhle nádherný zelený poklady. Smaragd je fenomén samozřejmě. Já to zase zavřu a budu si trošku ještě o nich povídat, o těch smaragdíkách. Je to obrovský fenomén, protože je to odrůda berylu a u těch drahých kamenů ostatních moc neodpouštíme, když mají ty trhlinky. Jak má rubit nějaký závlak, tak se dá do pece, propálí se, aby prostě chytil lepší barvu a zvedlo se to dohromady. U smaragdů je to ale výjimka. Většina smaragdů mají v sobě určitý uzavřeniny, prasklinky, puklinky, ale nikomu to nevadí. Fazetují se, dělají se z nich můhle, protože ta barva vyváží prostě úplně všechno. A dělají se taky samozřejmě různé kosmetické úpravy. Smaragdy se často olejují, to znamená, že existuje speciální olej, když se ten kámen vybrousí a má v sobě prasklinky, tak se namočí do oleje a dělají se s ním různý kejkle a on do sebe ten olej nasaje a najednou naprosto čirej. Takže ty smaragdy, které jsou naprosto čirý, jsou většinou zatažený olejem, ale
komu to vadí, když se takový krásný smaragd dá do prstínku, tak je to prostě božský šutr, který vás určitě oslní, protože tahle barva je úžasná. A hlavně barva smaragdu z Kolumbie. Dřív se tam střílel kvůli těm smaragdům a normální člověk se tam nedostal. V dnešní době se ty mafiáni už spojili, jak to dělají všude vlády, že jo? Ty mafiáni se dostanou k moci, pak jsou z nich premiérové a prezidenti a takové věci. A podobně to funguje i se smaragdama v Kolumbii. Ty mafiáni zjistili, že je blbost se střílet, ale že je lepší tahat za den pro vás a společně vydělávat. Takže smaragdy jsou dodávány na trh docela ve velkým, udržuje se vysoká cena a pokud se ženete krásný smaragd z Kolumbie, tak stojí pěkný ranec. Je ale mnoho nalezišť, který sice nejsou až tak kvalitní, ale dodávají taky pěkný barvy, jako je třeba Kolumbie, jako Kolumbii jsme si říkali, Brazílie. Brazílie to je prostě země drahokamů a smaragdy jsou tam taky. Dokonce i v Severní Americe jsou krásné smaragdy, v Africe je to hodně míst a o smaragdech se dá mluvit hodně dlouho, protože je to opravdu drahý kamen, který prošel lidskou historií. Pokud si ale chcete najít svůj vlastní smaragd, tak je to možný. Stačí si sehnat informace o Habachtálu, o Salzburgu. A když máte dobrý nohy, tak a v létě si chcete udělat výlet, tak je třeba šlapat do kopce půl dne nebo celý den, až přijdete k smaragdovému dolu. A znám spoustu lidí, kteří na hradách tohoto dolu našli krásný malinkatý krystalky smaragdu. No a co je větší štěstí, než si něco takového najít. Mně se to nepovedlo, mnohokrát jsem se tam chystal, ale jsem takovej nějaký línej, mám už taky panděro a funím do kopce, tak radši nějaký ten habachtálský smaragdek si seženu tím, že ho koupím nebo vyměním. Kdo by chtěl sehnat smaragdy, tak můžu říct, pěkný smaragdy z Kolumbie, tak asi připraví ranec peněz, protože krásné vzorky mineralogické, kde ten smaragd je na vzorku, jsou vzácní a jsou extrémně drahý. Mnohem dražší než safíry a rubíny. A hlavně ty kolumbijské smaragdy jsou hodně, hodně v ceně. Ty smaragdy z Ruska anebo z Číny se dají sehnat poměrně levně. A broušené kameny, no to už je věda. A tam to funguje asi tak, že čím je ten kámen sytější v barvě, tím je dražší. Dají se koupit malinkatý fazetovaný kamínky do prstínku, taky kolem tisícovky, ale dají se koupit ty samé kamínky, které mají sitou barvu a už stojí třeba 5 až 6 tisíc. To je věda a je třeba chodit třeba po burzách mineralogických nebo se podívat na nějaký výstavy šperků a nebo drahých kamenů. Jsou všude možně po Evropě, stačí se podívat na internet a tam se dozvíte víc. Já se snažím jenom tak nějak ukázat trošičku krásu těch drahých kamenů, které jsou sice drahý, ale jejich cena není v penězích, ale v tom, že vytvořila země, příroda a že jsou součástí toho všeho kolem nás a my jsme taky součástí těch drahých kamenů, když je máme takhle ve vitrínce. V mém životě hrály smaragdy velikou roli a přinesl mě obrovský štěstí, když jsem si vždycky z burzy nějaký ten malinkatý smaragdík koupil, tak jsem z toho 14 dnů levitoval a byl jsem happy. Takže přeju i vám, abyste byli šťastní ze smaragdů, který se vám povede sehnat.